Tak ještě jednou krásné dobré odpoledne. Já na začátek bych jenom řekla, že jsem moc ráda, že tady můžu být s vámi a sdílet to, čemu se vlastně začínám čím dál tím víc věnovat. Já bych se na začátek trošku víc představila. Já jsem teda už na střední škole jsem začala trošku formovat, kdy jsem se začala víc věnovat ochraně životního prostředí a nějakým způsobem jsem si říkala, kam vlastně chci dál pokračovat, jestli rostlinky nebo zvěřátka, a nakonec jsem skončila u nás, u lidí, ale vlastně spíš u těch našich odpadů, aby ta naše činnost nebo tady ta naše fungování na zemi mělo co nejmenší dopad na to životní prostředí. A navázala jsem teda potom na střední škole na vysokou, kde jsem vystudovala obor odpady a jejich využití, takže můžu říct, že i znám dost, co se vlastně děje s tím odpadem potom, co se hodí do toho koše. Znám ty procesy, vím, jak se co recykluje, kde to končí. A když jsem byla na vejšce, tak jsem si řekla, pojedu i na Erasmus, tam jsem samozřejmě se zase zajímala trošku víc o můj druhý zájem, což je zdravá strava. A hodně mě zajímalo téma interakce obalu s potravinami. To znamená to, co z toho obalu, ten potisk, jak to interaguje s tím jídlem, které je uvnitř. Takže a to vlastně zase samozřejmě navazuje na ty odpadky a na ten dopad na zdraví a životní prostředí. Na vejšce jsem založila studentský klub spolu na ČZU, v rámci kterého jsem už začala rozvíjet určité aktivity. Říkám to tady proto, protože si myslím, že to může být pro vás inspirativní. Vysoká škola se dá pojmout jako, řekněme, kancelářská zástavba, kancelářská budova, kde vzniká specifický odpad a dá se s ním specificky nakládat a specificky mu i předcházet. Dále teda učím s ním se různých konferencí, protože to je vždycky skvělý, je to inspirativní, člověk tam narazí na ty správný lidi, nebo se může i ptát a zjišťovat další potřebné věci, které se třeba nikde nepřečte. A tohle to všechno vedlo i k tomu, že lidi kolem sebe, co mám, tak vědí, že prostě znám, že se zajímám o ty odpady a začínají se na mě obracet o rady. A už to vlastně nejsou jenom jednotlivci, ale už to jsou i třeba firmy, co se mě na něco ptají. A tak jsem vlastně z toho všeho vznikl teďkon ten startup, který tady zazněl, a to je firma EnviroStyle, kterou jsem založila loni v březnu. A mimo teda se věnuji ještě něčemu jinému, ale teďkon víc přecházím k těm odpadům. A vlastně v rámci toho startupu chceme vytvářet koncepty, tvorby, my teda říkáme nulového odpadu, ale ten odpad nikdy nebude nulový a vždycky se myslí jako zero waste to landfill, nulový odpad, který by šel na skládku nebo do spalovny. Takže vždycky tam je ten princip maximalizace třídění, minimalizace směsného odpadu. A mojí snahou je teď ten koncept šířit, a to jak třeba do menších firm, větších firm, tak i třeba k jednotlivcům. To znamená, že to naší snahou je i hodně vzdělávat. Díky vlastně i mojí spolupráci s Vegan Fighters, tak jsme se to trošku spíš tak jako, nechci říkat marně snažili, ale byl nějaký prvotní výkřik zkusit právě ten nulový odpad na, nebo ten koncept nějakého snížení množství odpadů na větší náplavce. Byla jsem i na Vegefestu nebo na větší Vánocích, ale musím říct, že tohle to jsou spíš jakoby nabírání zkušeností, než že bych řekla, jo, vytvořili jsme nulový koncept pro to a to. Je to prostě zatím ve fázi zjišťování toho stavu a hledání těch cest. Jinak několik přednášek ve firmách už za sebou mám. Myslím, že všechny byly velice příjemné. A teď vlastně se účastníme různých diskuzí, třeba Praha 7 bez odpadu. A snažím se dostávat i do firem. A vlastně na začátku, když, nebo my známe ten konec, potom ten odpad, ale na začátku je výroba toho produktu. To znamená, je důležitý začít už na začátku a nějak to ekologicky designovat. To znamená tam nějaký ekodesign, a to buď to tak, aby ten obal nebo ta věc měla co nejmenší dopad na životní prostředí, nebo aby šla jednoduše opravit, aby byla dlouho funkční a podobně. Takže jsou firmy jako třeba, jako řeknu Plasty, která teda vyrábí vermikomposter, ale zároveň prostě se snaží aplikovat ty principy toho ekodesignu. Aha, tak budu mít stejný problém jako předřečník. Vidíme, jedno kliknutí, co se stane. Jeden, dva, tak. Tak teď už teda samotnému tématu přednášky, uvědoměná spotřeba a koncept nulového odpadu. Co se týče nějakých klasických, že bych řekla tak, je tady už prostě spousta knížek a všeho, spíše teď ty informace jsou z různých blogů, ale potom taky z nějakého selského rozumu. Co se týče naší legislativy, která se věnuje odpadům, tak vlastně legislativa se věnuje jenom firmám a vlastně udává hierarchii nakládání s odpady. V té hierarchii nakládání s odpady je první bod předcházení vzniku odpadu.
ale ta současná legislativa, která teď se naštěstí mění, neurčuje nebo neříká, co to vlastně pro ty firmy má znamenat a jak oni to mají naplňovat. Tam, když se třeba řekne i co se týče obalů, proč vlastně jsou ty nadměrné obaly, tak je to proto, že sice zákon říká, že obal má být jakoby co nejmenší, ale zároveň je tam spoustu jakoby ale, kdy nemusí. Jo, takže ta legislativa je k tomu strašně benevolentní a ty výrobci si můžou dělat vlastně skoro co chtějí, co se týče i těch materiálů, i té velikosti těch rozměrů. Co se týče nás a naší osobní jakoby té volby, tak já vlastně vycházím 6Rs, 6 erek. Tady jsem teda takhle dala krásnou ilustraci obrázek, kde vlastně pod těch 6 erek se dá zahrnout, jsou to vlastně anglický výrazy jako reduce, reuse, recycle, ale já si myslím, že tam rozhodně patří to respect, recover, return a podobně. Takže já teď ty jednotlivé body budu procházet a vlastně budu říkat, co to v tom každodenním životě znamená. Určitě si spousta z vás řekne, jo, teď já to vím, ale potom je to ale, a kdo z vás to dělá, nebo kdo z nás to dělá, takhle abych to vzala. Takže já bych chtěla, aby tato přednáška byla pro vás inspirativní a zároveň vám dávala jednoduché návody, jak se chovat více uvědoměla. Tak, první bod je refuse, to znamená odmítnout. Odmítnout, co není potřeba, protože vždycky ten nejlepší odpad je ten, který nevznikne. To znamená, že se aplikují, jasně, co se tím teda myslí konkrétně. Teď jsme samozřejmě na akci, kde se používá jednorázové nádobí. Zeptám se, je tu někdo, kdo si přinesl třeba vlastní žičku nebo vlastní talířek, vlastní misku? 1, 2, 3, 4, boží. Až to bude obráceně, tak to bude úplně nejvíc nejlepší. Ale věřím, že i tohle se může postupně začít dít. Obecně odpady, jako jsou právě brčka, jednorázové žičky a takový ten klasický odpad, co vlastně je víc jako hodně z fast foodu, hodně z takového toho rychlého stravování, tak je absolutně globální problém. Je to globální problém civilizovaného světa, ale těch rozvojových. Určitě znáte teď oceán plastu. Vlastně veškerý oceán je totálně zaneřáděný plasty, ale spousta z nich právě jsou z těch fast foodů, jako jsou třeba ty brčka, petky a podobně. Spousta zemí, jako je třeba Kanada, tak oni vlastně řeší vlastně přímo jednorázové kelímky z coffee to go a nápojů to go. Protože vlastně ta kultura přišla teď v posledních letech, dejme tomu 10, 15, maximálně 20 letech, kdy jsme všichni začali se dávat i kafíčka to go, 1, 2, 3 denně. Ale je to vlastně něco, s čím se v rámci plánování skládek, jako kapacity skládek, nepočítalo, protože tohle je vlastně nový odpad, který je sice lehký, ale objemný. A vlastně na těch skládkách snižuje, nebo navyšuje, nebo jakoby snižuje to jejich kapacitu, protože oni jsou třeba plánovaný 20-30 let a najednou vzniká toho odpadu víc, se kterým se předtím při tom plánování těch skládek nepočítalo. To znamená, že se potom zase musí budovat nové skládky, protože vzniká odpad, nebo protože prostě ty skládky jsou naplněny mnohem dřív, než na co byly předtím kalkulovány. Jo, a teď ta kultura toho jídla do práce, kdy vlastně si objednám jídlo, přijde mi teď ten polystyrenový box na to jednorázový použití, tak ten nejde recyklovat, s tím vlastně nejde skoro nic udělat. Ten prostě vždycky končí ve směsném odpadu a to jde potom na skládku nebo do spalovny. Určitě víte, že máme v České republice pouze 3 spalovny, tak on se vlastně bude dokončovat 4. A jinak tady máme kolem necelý, no, nějaký 280 skládek. A skládkování se má postupně do roku 2025 zakázat, respektive skládkovat by se měl pouze ten odpad, který se vlastně jakoby spálí v těch spalovnách a zběrem ten popílek nebo nějaká struska a to potom skončí na té skládce nebo třeba nebezpečný odpad. Ale aby se něco takového opravdu mohlo stát, tak se naše chování musí změnit a musí být více uvědomělé. Takže určitě k tomu, co teda vlastně to znamená v tom každodenním životě. Já myslím, že je úplně jednoduchý nosit si svoji vlastní žičku. Myslím si, že je úplně strašně jednoduchý říct, hele, jako já brčko nepotřebuji, já ho nechci. A předcházet vlastně tomu úplně zbytečnému odpadu každý den. Další část jsou potom hygienické potřeby, které nemusí být jednorázový. Teď je to teda spíš zacílený na slečny. Určitě znáte kalíšky, látkové vložky, dětské pleny látkové, tak to je přesně to, co my bychom měli zase zařadit do toho
běžného užívání a vykašlat se na ty jednorázové potřeby. Tak potom to jsou určitě odnosové prostředky, takže když se jde nakoupit, prostě fajn, tak teď je super nosit si vlastně igelitku, ale co ty sáčky? Jo, oni jsou lehoučký, to znamená, na gramáž vlastně to jakoby nic v rámci toho odpadu, ale je toho strašně moc, jsou jich prostě miliardy těch sáčků, které jsou v přírodě nerozložitelné, pokud teda samozřejmě nemá nějaký specifický podmínky, specifický mikroorganismy, což jsou zatím spíš v laboratořích, a spíš jako tropí na plechu, než aby k něčemu byly i v rámci té recyklace. Z igelitového sáčku to není prostě sice fajn, vytřídím ho do plastu, ale ta zpracovatelská firma ho stejně vytřídí jako odpad, který vlastně oni nespracují. Tak a jak to teda vlastně řešit s tím bonusovým prostředky, výběr zboží bez obalu. Já myslím, že tady někde jsou internetové obchody, kde vlastně si můžete objednat zboží do papírového sáčku vlastně v takovém množství, který vy jim napíšete, že chcete 1,5 kilo rýže. Prostě nemusíte chodit do sámošky pro půlkilový rýžový balení s rýží. Jo? Takže to je zase o tom si uvědomit, že není to vlastně komplikace dělat ty věci jinak. Jenom je potřeba hledat ty cesty. Tak reduce. Snížit, co je potřeba. Pokud odpad je vytvořen, cílem je ho snížit na minimum. A do tohohle se určitě zařazuje i spotřeba vody, elektřiny a plynu. A já teda musím říct, že mám přítel trošku extremistu, on si i v zimě pořád sprchuje studenou vodou, ale mě to hrozně baví v tom, že ta sprcha je krátká. Jo, to znamená, že ta spotřeba vody se dá snížit i třeba správným nastavením pračky. Jo, podívejte se na manuál pračky, podívejte se, jak je to dlouhá doba praní a kolik vody spotřebuje, většinou to tam je uvedený. Zároveň určitě je dobrý prát, stačí prát na 30, pokud používáte ekologické prací prostředky, které jsou na enzymatické bázi, nebo to jsou třeba ty mýdlové ořechy, tak pro ně naopak nižší teplota znamená lepší prací účinek. Ještě teda super, to tak asi k tomu spotřebě elektřiny plynu, co se týče třeba ledkového osvětlení, já s tím pořád úplně nějak nejsem zžitá. Ono jakoby je to do jistý míry super, že to šetří energii, ale globálně to spíš začíná být problém, pokud se to špatně používá. Ale o tom zatím ještě tak nějak teprve ty informace sbírám. Co týče omezení elektřiny, tak prostě nepoužívat ty spotřeby. Třeba asi znáte Hnutí Duha. Znáte Hnutí Duha, ekologická organizace. Tak tam je ředitelem pan Havel a on právě na takový jedný přednášce o Zero Waste a celkově o nějaký uvědomění spotřeby, kterou on předtím měl, tak říkal, no já jsem si tak jako doma uklízela, říkala jsem si, co mi doma nejvíc žere elektřiny, nebo celkově co má největší spotřebu, a zjistil, že to je lednice. Tak ji prostě vzal a nikomu ji dal a už nemá ani lednici. Takže vlastně, kdo chce opravdu jakoby tu svoji stopu snižovat, tak dá se žít i bez lednice v dnešní době. Tak určitě super jezdit víc na kole, to znamená omezovat jízdu autem, případně si vybírat dovolenou tak, aby se prostě neletěl na druhý konec světa, ale byli jsme třeba někde tady poblíž, když prostě víc poznávali třeba tu naši zem. A další skvělá věc je zjednodušit si život, zbavit se všech věcí, které nejsou potřeba. Já tady, když jsem tu prezentaci ukazovala, mě bylo řečeno zbavit se, to vypadá jako, že co to má vyhodit, tak jsem za to napsala daruj. Teď je strašně moc obchodů, kam se dá, nebo strašně moc, to přeháním, to je jenom tím, že vždycky mám pocit, že to je strašně moc, ale to je tím, že to vyhledávám, tak ono jich je vlastně pár, ale jsou to místa, kam můžete něco přinést a něco si potom tady zase zadarmo odníst. Znáte takovýhle obchody, dobročinný většinou, bývají otevřený třeba jenom jeden den v týdnu, on jich vlastně moc není, ale třeba hledat nebo vytvářet si komunity, kde vlastně můžete nabídnout své věci někomu dalšímu, napsat prostě na Facebooku, hele, potřebuji se zbavit, prostě tam mám teď 20 triček, kdo je budete chtít. A zjednodušit si ten život prostě, protože není potřeba fakt mít ty krámy v těch skříních, jsou tam úplně zbytečně. Tak, omezení nakupování nových věcí. Myslím, že super jsou second handy, myslím, že super je výměna věcí. A myslím, že i spousta z nás si zbytečně často kupujeme nový spotřebiče, jako jsou nebo třeba mobilní telefony, počítače a podobně, že vlastně to bereme jako spotřební zboží a vůbec si neuvědomujeme, co je zatím jakoby ničení životního prostředí na úrovni čerpání nerostných surovin. A druhá další, když jsme zase u té ledničky, tak určitě nakupovat jenom tolik jídla, kolik vlastně jste schopný sníst. A zároveň si uvědomit, jak se to, nebo naučit se ta jídla správně skladovat.
Jo, já třeba potkám lidi, co dávají brambory i jabka do ledničky. Jo, ty tam třeba určitě nepatří. Nebo cibule. Jo, zkusit všechno už, jakoby ty informace jsou, tak já se tím nebudu taky zaměřovat úplně do konkrétna, ale najít si, jaká zelenina a ovoce skladuje. Spousta, věřím tomu, že spousta toho, co dáváte do ledničky, vám nepatří, anebo třeba někdy i právě naopak. A to samé třeba, když koupíte bylinky, dát je do sklenice s vodou, nenechávat jen v lednici na volno. Když máte nějaký salát, tak třeba a máte ho v sáčku v té lednici, tak ho trošku jako pokapat vodou, aby tam prostě bylo větší vlhko, aby ten salát dřív, nebo tak rychle nezvadl a podobně. Takže najít si vlastně nějaký principy, postupy, jak nemuset ani plýtvat tím jídlem. Tak. Tak, reuse. To znamená principy opakovaného použití. To znamená, my si pokládáme otázky, dá se věc znovu použít k původnímu účelu? A může se někomu případně hodit. A co se tím myslí v praxi? Je to vlastně klasický, prostě koupím si sklenici, ve které byly okurky, zelí a podobně, tak prostě hnedko nevyhodím, protože i přesto, že se skládá skvěle recyklovat, máme tady dlouhodobou historii, technologie je prostě zvládnutá, skvěle to funguje, v každé sklenici je víc než 80% už nějakého jakoby skla recyklovaného, takže to je jako všechno super, ale pořád je to zbytečně energeticky náročný. A pokud máte sklenice, jakýmkoliv dalším používáním ji prodloužíte život, tak je to vždycky lepší, než ji odníst prostě do toho kontejneru. A nejsou to jenom sklenice, ale jsou to určitě veškerý možný papírový obaly. Obecně karton, kartonový obaly krabice, ať už krabice od bot, nebo je potom, co se týče hodně víc v průmyslu, tak je to strašně problematický problém. Je to strašně problematický odpad. Jeho velikánské množství a má hrozně nízkou hodnotu v rámci té recyklace, protože to už není z kvalitních vláken a je mnohem lepší ty krabice opakovaně něco používat. I třeba pokud máte někdo nějakou firmu nebo pracujete ve firmě, kde ty krabice vznikají, nabídnout tu krabici někomu dál na nějaké další používání. Protože jsou různé zásilkové služby, které třeba ty krabice i poptávají. Jo, takže prodloužit těm obalům co nejdýl ten jejich život v rámci toho užívání na různé věci, na různé skladování dalších věcí nebo výrobu něčeho jiného. Tak, repasování, opravování. Vlastně já bych řekla, že v minulých letech spousta opraven zaniklo. Teď i díky tlaku Evropské, nebo díky projektům Evropské unie zase by měla opravárenská nebo centra, kde jsou prostě dílny zase vznikat. Tak já doufám, že to bude rychle a že zase bude možné si věci jednoduše nechat opravit. Tak. Repurpose. To už je zase takovýto hledání těm věcem, nějaké jiné využití. Jo, takže tam je rozdíl mezi tím reusem, ty vlastně ta věc má, používáme i k tomu samému účelu a repurpose, že hledáme ty věci jiné využití. Tak já myslím, že všichni jsme kreativní a kdo je víc, tak zase může načerpat jednoduše inspiraci na internetu nebo se někoho zeptat a umíme najít nové cesty a nové způsoby využití věcem, které už nejsou vhodné k tomu původnímu účelu. Jednoduše se dá na internetu najít, jak si prostě z trička, co už nechci, ušít třeba tašku, teďko, nebo jak si prostě z trička prostě udělat kapesníky, že už nemusíme používat jednorázový papírový, můžeme si prostě smrkat v uvozovkách do trička a pak ho prostě vyprát a znova, jo, prostě už je to starý tričko, už ho nechci nosit, najdu mu jiné využití. Nebo prostě si to udělat sedáky, sedět doma na zemi nebo někde venku, prostě vzít si ho sebou. Jo? Toho využití prostě je to zase o té kreativitě a o tom, že člověk musí chtít. Určitě i PET lahve se dají využívat, teď se to udělat malý foliáky nebo jako menší květináče. A zde se používá termín upcycling, kde vlastně nějakým stylem vracím tu věc, ne místo, abych ji vyhodila, tak ji zase vrátím do toho cyklu a zase ji prodloužím ten život. Tak, reinvent, rethink. Objevte objevené. Co se tím myslí? Vlastně je to o tom zajímat se a hledat různé alternativy k tomu, co prostě běžně děláme. Určitě sem zahrneme zdravý životní styl, protože jsme tady jako vegani nebo vegetariáni, lidi, co prostě mají blízko k jinému typu stravování, než je to prostě běžný, tak si myslím, že my už jsme na té cestě mnohem dál, než v uvozovkách ten zbytek.
protože už si více uvědomte naše dopady a už jsme se rozhodli dělat něco jinak. Takže ten zdravý životní styl s tím uvědomování si těch odpadů určitě velice blízko souvisí. A tím bych jenom chtěla říct, že je prostě důležitý mít radost ze života a přírody a ne z věcí, protože ty věci jsou ve finále kolikrát fakt úplně k ničemu. A sem rozhodně patří homemade, to znamená vlastní výroba kosmetiky a čistící prostředků. Já když o tom mluvím, tak jak já jsem se k tomu dostala, bylo prostě úplně jednoduše. Podívám se na složení šamponu a já prostě nerozumím ani tomu prvnímu, nerozumím ani tomu třetímu slovu a říkám si, ty Vogo, co já to dávám na ty vlasy? A z toho bych jenom takhle řekla jednoduchou poučku, vlastně, když si přečtu složení něčeho, čemu vůbec nerozumím, chci já to vlastně používat? Když je tam, jsou tam složky, které prostě jsou pro mě úplně kosmický. A já si myslím, že u tohohle jsme se měli vždycky zastavit a říct si, hele, teď ono to jde vlastně z těch složek, které já znám a vím, že jsou prostě v pohodě, vím, že jsou přírodní a chci je používat. To znamená, sem určitě patří třeba výroba vlastní zubní pasty. Děláte si někdo zubní pastu nebo nějakou domácí kosmetiku? Skvělý. Takže už o tom tady skoro ani nemusím mluvit. Ono to není jenom domácí kosmetika. Já věřím, že člověk, co si dělá domácí kosmetiku, má velice blízko i k výrobě vlastních úklidových prostředků. Je to tak? Děláte si úklidové prostředky, když už máte kosmetiku? Jo, přesně tak. Takže ty návody na to jsou. A zase u tohohle je úplně ideální třeba vytvořit nějaký workshop pro sebe a pro kamarády a říct, hele, teď koupíme 5-10 kilo prostě kokosového tuku, koupíme prostě 20 kilo jedlý sody a všichni se z toho prostě vyrobíme čistící prostředky na půl roku dopředu. Jo, že určitě u tohohle má velký smysl ty suroviny na tu výrobu těch věcí kupovat ve větším, jak už tady zaznělo předtím. A spojit to prostě s tím, že se tvoří komunita a že prostě ty lidi si přinesou svoje obaly na ty věci a že vlastně i to není o tom, že si každý koupí těch 10 pytlíčků a pak je doma smíchá, ale že se prostě těch pytlíčků koupí 10, ale pro, já nevím, 30 lidí. Ne, že tak by to udělal každý. Takže tohle to určitě má smysl dělat ve větším. Teďko myslím ve větším počtu lidí. Tak. Recycle. Já teda moc neumím hlídat čas, tak myslím, že naopak ženu zbytečně moc, takže bych mohla trošku zpomalit. Recycle, mě docela baví ten termín, spousta lidí říká, že recykluje, ale oni jenom třídí odpad. Jo? Takže takový to jako běžně zaměňovaný recycle, recyklace, to už je vlastně ten proces, to zpracování toho materiálu, ale my vlastně všichni třídíme odpad a je to něco, co bychom měli s tou věcí dělat až potom, co víme, že jsme ji nemohli nějak předejít. Víme, že jsme ji nemohli jako nějak omezit to množství a nebo ji opětovně použít. Takže recyklace je vlastně na té hierarchii pro nás, pro spotřebitele, až to poslední, co s tou věcí můžeme udělat. Proto i když si vlastně vybíráme ty různé předměty nebo obaly, tak bychom si měli zamyslet, z čeho jsou. Jestli vlastně ten obal můžu na něco opakovaně použít, anebo jestli já jsem recyklovatelný. Na to teda navazuje potom správné třídění odpadu. To znamená něco o tom trošku vědět. Předpokládám, že tady všichni třídíte. Můžu jenom, nebo... No, já si myslím, že už je to jako v současné době úplně jako normální, stejně jako třídíme žičky a nože a vidličky a naše prostě prádlo ve skříni, tak to zvládáme už i s odpadem. Ale pořád vím, že má spoustu lidí otázky, nebo prostě přijde nějaký odpad, obal, se kterým se lidi nevědí rady, tak tomu se tady budem taky věnovat. Když budete mít nějaké otázky, tak určitě neváhejte. Co se týče toho třídění, tak já jsem tady vypsala asi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nějakých, já nevím, 14 nebo 13 položek. Jo, a vlastně my doma vždycky máme jenom ty 3 nebo 4, takže na to, o tom bych taky ráda ještě mluvila. Plus na té úrovni té recyklace je i právě to kompostování, to znamená nějaké jako využití těch organických zbytků. Tak, třídění odpadu, taková krásná část. Co se týče plastu, tak u plastu je vlastně dost problematický to, že jich prostě miliarda druhů prostě. Každý ten výrobce si ten svůj plast prostě může smíchat podle toho, jak se mu to hodí, to znamená, aby byl nějak tvrdý, pružný, barevný, tlustý, tenký, a což pro tu další jakoby recyklaci, pro to zpracování je hrozný problém. Pokud vlastně chcete něco vyrábět, tak potřebujete většinou, abyste měli konstantně stejnou tu vstupní surovinu.
ale pokud máme vlastně směsnou surovinu, tak z toho málo kdy může vzniknout úplně jako ten stejný výrobek, jako jsme dělali včera. Tím jenom, abych to ještě víc uvedla, co těch plastů, tak na ty dotřeďovací lince se třeba třídí petlahve podle barev, vlastně vytřeďují se tam tvrdý plasty, měkký plasty a podobně, nebo jestli to je folie, nebo a tak dál. A vlastně výrobci těch plastů nejsou nějak vedený k tomu, aby se trošku jako sjednocovali. To znamená, aby třeba se dělali třeba, kdyby se řeklo tak, a petlahve můžou být teď od teď všechny jenom růžový, žádná jiná nemůže být. Tak v rámci té ekologie, v rámci té recyklace by to bylo úplně skvělý, protože prostě vždycky by byla ten potom postup na tu recyklaci byl prostě strašně jednoduchý. A navíc teď máme prostě, já nevím, 15-20 barev těch různých petlahví a to zase snižuje tu šanci, že ta barva bude opravdu, nebo že ta petlahve, když je prostě svítivě zelená, tak je to možné, že třeba vůbec nebude recyklovaná. Jo, nebo že prostě skončí v rámci jenom těch směsných plastů jako podřadnější materiál. U těch plastů další věc, občas se setkávám s tím, že mi lidi říkají, to se rozloží. Že když to jako je někde nějaký ten sáček, nerozloží. Rozloží se to třeba na poušti, rozloží se to prostě v nějakém prostředí, kde ty teploty nebo hlavně sluneční záření jsou nějakým stylem extrémní, což u nás v našich podmínkách se rozhodně nestává. Obecně životnost těch plastů je prostě 250-500 let a hlavně se vždycky stane to, že on se maximálně rozpadne na menší části, ale nikdy se jakoby nerozpadne tak, aby se zase zpátky zapojilo do té přírody. Takže určitě plasty jsou velice důležité na to, aby se jim předcházelo. A co se týče té interakce obalu s potravinami, tak vlastně plast je jedním z těch více problematických. A to z toho důvodu, že pokud je ten plast jako super prostě pobarvený a je tam prostě krásný prostě obrázky, tak všechny ty barvy chemicky mají prostě sklony se pohybovat, ty molekuly se hejbou a velice rádi vstupují do toho jídla. Většinou v laboratořích se používá hodně rýže, která je nějakým stylem na to nejcitlivější nebo nejvíce do sebe nasává ty barvy z těch obalů. A jako nějakou pointu. Jakoby já, když jsem se o tom začala zabývat víc, tak jsem se třeba dostala k těm zapékacím silikonovým formám. Používáte je doma někdo? A vypekli jste předtím tu formu nějakým jako těstě, co jste potom vzali a vyhodili? Jo, to je určitě vlastně, my vlastně o tom strašně málo víme, výrobce nám nikdy nic neřeknou a dost často se právě, nebo i, myslím, že na těch silikonových formách to někdy bývá i napsaný, že vlastně by tam ten silikon je taky strašně jako pohyblivý materiál a rád vstupuje do olejů a do tuku. Když něco pečete, tak tam vždycky nějaký olej, nějaký tuk tam je. Takže se, když byste pekli, já nevím, prostě nějakou bílou buchtu, tak se v růžové formě, tak si třeba i můžete všimnout, že ta buchta potom je malička to růžová. Ale je to třeba jenom během prvního, druhého, maximálně třetího pečení, pak už by to mělo být jako v pohodě. Ale vždycky, když si budete kupovat třeba novou silikonovou formu, udějte si prostě jenom těsto z oleje, z vody, já nevím ještě z čeho, a pak to vezmete a vyhoďte. Jo, určitě na to dávat pozor. Což je takový, když třeba děti, co mají různý plasty, pokud to jsou plasty určené asi pro děti, tak snad tam by to mělo být v pohodě, ale i takový to volizování petek nebo hraní si prostě s brčkem, určitě bych to nedělala. Co týče petlahví, tak pokud třeba, když ta petka jako taková je v pohodě, ale blbý je víčko, pokud se necháte třeba v autě lahev, která je naležato, a je to takhle přes léto, kdy třeba v tom autě může být až 40 stupňů, tak z toho víčka se uvolňuje strašně moc látek, který potom vy si vypijete. Jo, takže určitě se vyhýbat i tomu, jako, jsou to možná jako až abstraktní jako blbosti, že teda tak on tu vahlev nemůže mít naležat, že teda se z toho něco vylouhuje, ale je to tak. Jo, určitě prostě si dávejte pozor na jako drobosti, protože ty plasty vlastně vedou k tomu, že jsme neplodní, když to řeknu takhle. Určitě jste viděli ten dokument, teď ČT2 ho dávala běžně ke zhlídnutí. Napojíte mě do ten název? Prosím? Jo, přesně tak, Plastic Planet. A tam vlastně na to bylo i poukázáno, jo, že vlastně to vede, pokud my vlastně ten plast v sobě akumulujeme, a vede to k tomu, že prostě to naše tělo tam má zrodlý látky a brání se tomu a už prostě potom se nechce rozmnožovat. Tak, papír. U toho papíru tam je krásný termín downcycling. Asi víte, že papír nejde opakovaně recyklovat do nekonečna.
Jenom teda ještě skočím k tomu, že u těch plastů, u těch petek, tam to jde, dá se říct. Tam se naopak jakoby ta kvalita toho materiálu při nějakých specifických postupech jakoby zlepšuje, ale ty technologie jsou strašně omezené a nejsou všude. To znamená, že se to nedá takhle říct jako obecný pravidlo, ale jako výjimka. Zatímco u toho papíru tam prostě platí, že z toho vždycky bude podřadnější materiál a těch cyklů na tu recyklaci toho papíru může být, dejme tomu, 5 až 7 podle nějaké jako kvality toho vstupního materiálu. Takže i u papíru je dobrý tisknout v uvozovkách oboustranně a hledat vlastně pro něj další využití, než prostě skončí v tom kontejneru na papír. Teďkon třeba u nás na ČZU, tak tam je takový projekt, který se věnuje kompostování papíru. A já teda z toho vůbec nejsem šťastná, protože si myslím, že pokud je ten papír xkrát potištěný, tak rozhodně nepatří do přírody. Vůbec nevěřím složení těch všech ingoustů, co se na to dávají. Tak jsme u skla. Sklo se samozřejmě třídí na barevný a bílý. Sklo je velice dobře zmáknutá technologie, co se týče recyklace. Víceméně jako bezproblémová, i co se týče nějaký jako energetický bilance, tak je lepší recyklovat sklo, než pořád těžit ty vstupní suroviny. Ve všem vlastně skleněným je, dejme tomu, 50 až 90% skla už z té recyklovaného skla. Takže vždycky, když máte nějakou skleničku, tak ta tady může putovat prostě už desítky let, takže to je určitě super. Sklo je dobrý obalový materiál, ale je těžký a je rozbitný, takže má spoustu těch negativních důvodů, proč vznikly ty, no, vlastnosti, proč vznikly ty plasty a proč jsou tak oblíbený. Textil. Textil je teďkon velice, to je jako prostě strašný boom, je to prostě, všichni máme strašně moc triček, strašně moc oblečení a bot. Do toho textilu právě zařadím i boty. S botama nejde dělat skoro nic jiného, než je prostě spálit. Tím, že to je tak jakoby materiál, který je různorodý. Jsou tam různý druhy textilu, různý druhy gum a plastů. To znamená, že dobře hořejí, mají dobrý výhřevní vlastnosti, ale nic moc jiného s nima dělat už nejde. Textil se recykluje, textil se i, vlastně, když vidíte ty různý kontejnery, od Textileka nebo různých dalších firm, kam se dává textil a obuv a plišový hračky a podobně, tak oni vlastně s tím potom udělají to, že část nabídnou charitě, nebo ona je třeba bobtá před zimou, že chtějí zimní bundy, tak oni potom při tom rozstřeďování mi vytřídí ty věci. A pak vždycky samozřejmě něco zbyde a potom se z toho dělají hadry pro většinou automobilový průmysl, kde jsou vlastně jako sací hadry prostě při výrobě. A i ty se potom dají nějakým stylem recyklovat. Takže textil na tu recyklaci je dobrý, ale mělo by se mu zase spíš předcházet, to znamená prodlužovat tu životnost těm věcem, co nejdýl to jde. Baterie je velice problematický odpad z toho důvodu, že my sice všichni, nebo spousta z nás asi ví, že se mají třídit, že nepatří do komunálu, ale v dnešní době tam skončí skoro 30%. Jo, nebudu říkat prostě, jestli to je 33 nebo 32, ale víceméně je to tak, že 1/3 baterek skončí v těch nádobách na ty baterie, nebo jsou vraceny zpátky. Třeba když na místě, kde všude, kde si kupujete baterky, tak tam se dají i vrátit. To je 30%. 30% leží u nás doma, protože nevíme, co s tím, nebo čekáme, až jich budeme mít víc, než je teda někam odneseme. A 30% skončí v té popelnici. Jo, vždycky to je 30 a něco, já nebudu říkat přesný čísla, ty zbytečný. Takže jsme velice, jakoby už jsme sice už jako na relativně dobrý úrovni, ale mám pocit, že Evropská unie po nás chce 45 nebo 46%, aby jsme vraceli do té recyklace. A už teď vlastně společnost Ecobat, což je vlastně neziskovka, která tady zaštiťuje veškerý procesy, co jsou spojený s bateriemi, co jdou na trh, ale taky vlastně s tou sběrnou sítí a potom s tou recyklací, tak ona se vlastně snaží tvořit různé kampaně a zlepšovat to, dávat tu informovanost, ale je to vlastně, co nám dává ta Evropská unie, tak je to v celku zatím pro nás nedosažitelné vytřídit opravdu těch 46%. A je to právě z toho důvodu, že ty baterky leží u nás doma. Kdyby jsme všechny ty baterky odevzdali, tak už se nám s tím číslem trošku podaří hnout. Zářivky. Zářivky nejsou žárovky. Mně se hodně stává, že se mě lidi ptají, kam se třídí žárovky. Žárovky se nedají nějak jako recyklovat. To prostě skončí ve směsném odpadu. Co se týče zářivek, tak ty určitě vracet zase buď to na ta místa, kde se tu zářivku koupili, nebo jsou na to sběrné nádoby. Většinou bývají buď to v nějakých nákupních centrech,
ve sběrných dvorech a podobně. Rozhodně neházejte zářivku do směsného odpadu. A pokud se vám stane, že se vám doma zářivka rozbije, tak ty střepy dejte do uzavíratelného sáčku, pořádně tam zameťte, setřete a je to třeba to, co jste setřeli, tu část, kde se vám ta zářivka rozbila, tak vemte a ten, já nevím, jednorázový nějaký ubrousek hoďte do odpadkového koše. Nebo pokud by to, fakt se to snažte, já bych to třeba neluxovala ani, aby vlastně vám ty zbytky nezůstaly v tom luxu, ale vždycky to radši prostě vzít a vyhodit, ale myslím, že zářivky se moc často snad doma nerozbíjejí. Tak, kovy obecně jsou super v tom, že se dají taky dobře recyklovat. My vlastně máme teď tu povinnost jako Česká republika třídit kovy od roku 2015, víceméně to bylo vyřešené tak, že sběrné dvory přijímají kovy, ale vlastně se nevytvořila nějaká jako vyloženě síť, jako máme plast, papír, sklo, takže by byl ještě kov, to je jenom na pár místech, není to standard. Jako já kovy skoro nepoužívám, možná to máte jinak, ale určitě je dobrý je nějakým s tím doma hromadit a pak je prostě odníst do toho sběrného dvora. Super jsou různý, pokud pijete nápoje v plechovkách, tak jsou dobrý pořídit si lisy nebo prostě vždycky stlačit, neházet samozřejmě ty věci v tom svém původním objemu, ale nějakým s tím ten objem co nejvíc zmenšovat. Nebezpečný odpad, tam můžou být i právě různý obaly od chemikálí nebo od barev, tak tam je jasný, že ten by měl vždycky končit ve sběrném dvoře. Léky určitě vrátit do lékárny. Oleje, tam je cesta dvojí. Pokud vám vzniká olej běžně ze smažení, kdy prostě smažíte, já nevím, jednou týdně, jednou za 14 dní, není to prostě na každodenním pořádku, tak ten olej se prostě zlikviduje tak, že vezmete ubrousek, bohužel jednorázový, setřete to a ten nasáklej ubrousek hodíte do odpadkového koše. Oleje určitě nelejte do toalety, nelejte je do výlevky. Protože potom, co se potom s tím stane, je to, že ono to fajn trap nějakým způsobem potom se snaží odtýct na tu čistinu odpadních vod, ale cestou taky to ucpává nějakým způsobem ty trubky a potom ve finále ty čovky nejsou ani technologicky úplně vybavený na to, aby se vypořádávaly s větším množství oleje. Takže olej určitě nelijte do kanalizace. Co se týče potom, když je to na bázi třeba restaurace, nebo pokud opravdu hodně a rádi smažíte, nebo máte friťák, tak se to řeší tak, že se prostě ten olej vyleje do sklenice a sklenice se odnese opět do sběrného dvora, kde se s tím poradí. Jinak na olej se dá jezdit, asi víte, že jsou auta, který jezdí na fritovací olej. Znáte to? Setkali jste se s tím někdy? Ano, ne? Jo, pár lidí, jo? Jo, takže dá se, normálně jsou třeba jenom můj známý z Belgie, tak ten má prostě upravený auto, má prostě nějakou doma čistící stanici a vybírá si prostě od restaurací prostě vysmažený olej, ten přefiltruje si ho a pak se na něj směle jezdí. Myslím, že návratnost tam byla asi 10 let. A což je, já nevím, potom třeba životnost toho auta, že to je spíš pro fanoušky. Tak. Tak už jsme u bioodpadu. Bioodpad vlastně ve chvíli, kdy skončí ve směsném odpadu, tak putuje na skládku nebo do spalovny. Pokud putuje na skládku, tak z něho mají skládkaři radost, protože jeho rozkladem potom vzniká bioplyn nebo metan, který oni potom dále jímají. A většina skládek má jako kogenerační jednotku a potom se z toho vyrábí elektřinu. Takže jako pokud to jde na skládku, skládkaři mají radost, ale půda pláče. Pokud vlastně bioodpad skončí ve spalovně, tak že mokrým si člověk moc nezatopí, takže výhřevné vlastnosti tam moc nejsou, spíš naopak polepí tu energii na to jejich spálení, takže taky užitek žádný. Já o tom budu mít další dva slajdy, takže o bioodpadu ještě budeme mluvit víc. Elektroodpad, zase to je něco, čemu je důležité předcházet. Teďkon byl určitě spoustu kaus, možná se taky sami vybavíte, nebo o tom možná víte i víc, takový ty kurvítka, co se dávají do televizí, co se dávají do mikrovlnek, jo, tak ví to, že máte 2 roky záruku a 2 roky a 2 dny vám to přestane fungovat. Tak několik lidí nebo článků je napsaný o tom, že to potvrzují, že ty kurvítka fakt existují. Nevím, jestli s tím máte někdo jakou zkušenost. Kdo říká, že ano, klidně můžu zvednout ruku. Kurvítka existují, tak je určitě dobrý prostě hledat buď to někoho, kdo by vám to opravil, nebo prostě si
třeba hledat výrobce, který nabízí zboží s prodlouženou zárukou, třeba na těch 3 nebo aspoň 5 let. A myslím si, že Evropská unie i nějakým způsobem se snažila zasahovat do toho a případně hledat nebo odstraňovat ta kurvítka, ale myslím, že se to úplně nějakým způsobem ještě nedotáhlo. No, takže spíš opravovat, než pořád kupovat nový. Co se týče nápojových kartonů, ty se v různých městech třídějí různě, někdy mají samostatný nádoby, někdy jdou třeba s plastama a potom se na dotřiďovací lince dál vytřiďují. Nápojový karton je z pohledu jakoby obalu a jeho funkčnosti úplně skvělý, je nepropustný pro světlo, nepropustný pro kyslík. To znamená, že ta kvalita těch věcí uvnitř, které jsou sice většinou dost nanicovatý, protože to je třeba džus, což je vlastně jenom jakoby voda z nějakého prášku, která nedává moc smysl, tak takový prostě obal, který má dobrý ty vlastnosti, obaláři ho milujou, ale v rámci nějaký recyklace je to dost náročný obal, protože je ze 3 složek. Je tam složka papír, která je, už jsem to zapomněla, asi 80%, určitě víc, 90% třeba. A ten je kvalitní, to jsou dlouhý vlákna, dá se říct, že potom pokud se dostanu do té papírny, tak má tam nějakým sam hodnotu pro ten papírenský průmysl. Potom tam jsou plasty, většinou nějaký 3 vrstvy a 1 vrstva hliníku. To znamená, pokud je nějaký materiál nebo nějaký obal kompozitní, buď to znamená, že vůbec nejde recyklovat, anebo že jde recyklovat velice složitě. A ten karton je právě ten případ, kdy to jde velice složitě. Obecně papírny oni nemají moc zájem, protože ta technologie je náročná. Vždycky ten obal musíte nějakým stylem rozmixovat, nějakým stylem naporcovat, rozvláčnit, vlastně rozmixovat ve vodě a potom z toho vybrat ty kousky toho plastu, kousku toho hliníku, pro který už většinou žádný další využití není a spaluje se. Takže nápojový kartony je jako super pro průmysl, potravinářský průmysl, ale jinak pro nás a životní prostředí dost bída. Tonery, ty asi taky nevznikají úplně často, ale rozhodně by se neměly házet do směsného odpadu. Určitě patří buď to zase k těm prodejcům a oni se potom odevzdají do toho systému. Tak a směsný komunální odpad, to by mělo být asi takhle, úplně co nejmíň. Tak, co jsem sem dala za graf? Jo, způsob nakládání s komunálními odpady. Tak u nás, jak jsem říkala, je tady víc než 280 skládek, to znamená v rámci České republiky vede úplně nejvíce skládkování. Zeptám se, byl jste se někdy na skládce podívat? Skvělý, jak se vám tam líbilo? Smrad, myši, ptáci. Skládka víceméně znamená to, že se zaizoluje nějaká, že se vyhloubí jáma, nebo případně se využije už nějaký prohlubně. Ten se odizoluje zase nějakýma jako foliema, třeba dávají tam ještě proklady z pneumatik a pak se tam prostě naváží odpad, ten se utužuje, zase se tam naveze tam zemina, zase odpad, zase se to utuží a vlastně ten odpad jenom leží. Má teda jeden problém, který už se využívá, tak to je plyn, který vzniká a pak vznikají skládkové vody. To znamená, že samozřejmě do té skládky prší, a vlastně se tam děje jako neuvěřitelná chemie, o kterým my vůbec nemáme nějakou jasnou úplně představu. Samozřejmě záleží vždycky na tom složení, co tam je. A udělá se takový prostě super shake, který když by se potom skončil v tom životním prostředí, tak může velice jako velkou měrou kontaminovat půdu a z podzemní vody. Takže skládky jsou z tohohle pohledu, sice se jako říká, že jsou hlídaný a že jsou dobře jako vedený, ale ta realita někdy může být trošku jako s přivřenýma očima, teda je dobrý. Jo. A ty přivřený oči může být dost katastrofa pro nás. Tak pak tam máme teda spalování, to už jsem říkala, to je v celku prostě jednoduchý proces, velikánský kotel, kde hoří oheň. Teď si nechci kecat, jestli nějakých 17 stupňů a vždycky z toho vyleze nějaký zbytek. Ta doba toho zdržení toho odpadu v tom kotli je třeba nevím 15-10 minut, to znamená nějaký velký věci, jako jsou třeba pneumatiky, tak tam neschořej a ty vlastně potom skončej v té struse v tom, co vyleze z té spalovny a to je to, co už by se potom mělo ukládat na ty skládky. Spalovny většinou produkují teplo a elektřinu. Co se týče toho pohledu z toho životního prostředí a nějaký jako naší situace České republiky v rámci Evropy, tak okolní státy, teď třeba řeknu Německo, tak ty si vybudovali strašně moc spaloven a pokud už hoří nějaký velikánský kotel, tak je potřeba ho pořád plnit. To znamená, že skládky, teda spalovny, pokud se už jednou zažehnou, tak se pořád prostě
musí od někud brát ten odpad. To znamená, že se vlastně snižují potom, jak to říct, potom je menší tlak na to, aby se víc recyklovalo, protože máme ten velký kotel, co potřebuje něčím živit, něčím krmit, aby pořád hořel. A, takže ty skládky jsou ty spalovny jsou z tohohle důvodu hodně diskutovaný z toho pohledu těch ochránců životního prostředí, protože vždycky je lepší tomu odpadu předcházet a mít ho co nejméně. To znamená, že vlastně potřebovat co nejméně i těch spaloven. Protože z porovnání spalovna a skládka, tak ta spalovna má zase jakoby větší užitek, ale ten odpad, co do toho pošleme, už nikdy nějak nevyužijeme. Co se týče skládek, tak už se mluví i o tom, že ty skládky se budou těžit a budou se právě spalovat v těch spalovnách, které prostě už třeba mají menší přísun toho odpadu. A dost třeba i Německo nás přemlouvá, aby jsme mu vozili náš odpad. Jo? Takže vlastně s tím odpadem a s těma spalovnama to určitě bude ještě veselý, tak jsem zvědavá, jak se bude vyvíjet dál a jestli fakt se stane to, že my ten odpad budeme vyvážet pryč. A každý kilometr, který ten odpad urazí, je zase strašná zátěž pro životní prostředí. A, tak, spalování, co tam je dál? Recyklace, teď jsme nějaký 23%, když se říká, že jak to říct, že 90% papíru bylo zrecyklovaného, tak je to ale za strašně malého množství. Jo, pořád vlastně strašně moc papíru bylo spáleno a uloženo na skládku. Tyhle ty čísla vždycky třeba který vypouští Ecocom, já vždycky si říkám, jako kam oni na to chodí, protože oni vždycky ukazují, jak je ta míra recyklace vysoká, ale vždycky to je jenom z těch jako 23%, který se dostanou k té recyklaci. Tak a kompostování 3%, to je strašně malička, to bioodpad má velikánský potenciál. Co se nějakého zastoupení toho množství, který máme v tom směsném komunálu, pokud nějak moc netřídíme, tak ten bioodpad může být až z 25%, někde až z 50%. Znamená, bioodpad je velikánská složka z toho našeho směsného odpadu a tomu se budu věnovat. Tak, určitě znáte pojem kompostování. Jsou tady nějakým stranem tři varianty. Pokud máme vlastní dům a zahradu, je určitě super mít vlastní kompost. Já se zase zeptám, máte doma svůj kompost? Já se právě myslím, že pro vegany, vegetariány je to strašně důležitý, protože my toho bioodpadu nebo těch organických zbytků produkujeme nadprůměrné množství a můžeme být za to rádi. A proto bychom se měli zamýšlet taky nad tím, kde ty organické zbytky skončí a jestli bude nějaký jejich další využití. Myslím si, že pro každého je nějaká alternativa. Pokud nemáte svůj domeček a zahrádku a nemůžete mít vlastní venkovní kompostér a bydlíte v bytě nebo v nějakém městském domě s nitroblokem, vždycky můžete zapojit se do komunitního kompostování. Je několik typů komunitních kompostérů, který jsou buď to nadzemní, nejsou v kontaktu se zemí, anebo jsou i, že se zakopou do země. To znamená, že pokud máte třeba vybetanovaný nějaký vnitroblok a není tam ta půda, tak i pro vás je ta alternativa v podobě toho kompostu komunitního, který vlastně není v kontaktu se zemí, na takových nožičkách je otočný, vypadá to jako losovací zařízení. Takže každý, si myslím, kdo prostě někde bydlí, může kompostovat. Pokud bydlíte v bytě bez nějaké možnosti toho komunitního kompostování, to znamená bez možnosti nějakého vintrobloku nebo předzahrádky, tak můžete kompostovat i doma. Jsou dvě varianty, buď to pomocí žížel, anebo jsou to elektrické kompostéry. Jinak Česká republika má povinnost od roku 2015 třídit bioodpad. Zase se to vyřešilo stejně jako s kovem, to znamená, že můžete odevzdat svůj bioodpad ve sběrném dvoru. Takže kdo bydlí blízko sběrného dvora, může odnášet svůj bioodpad tam. Co se týče, vlastně teď se hodně rozbíhají kompostárny, byly i strašně moc dotací na kompostárny a každý velký město, každá obec má svůj kompostárnu, tak já bych řekla, že vlastně do té kompostárny se většinou obecně vozí jenom ten odpad třeba z údržby zeleně. To znamená, že už se nevozejí ty vořezky na tu skládku, jako se to dělalo dřív, což je teda dost smutný, ale už se to konečně začíná kompostovat. Málo kdy ty kompostárny jsou schopný přijímat i ten buď to gastroodpad, to znamená třeba z různých restauracích nebo stravovacích zařízení, tak i ten domácí, protože zase je to něco, co oni už nechtějí dotřiďovat, protože to je docela humá, chce v tom prohrabovat a hledat tam nějaký prostě zbytky sáčků a podobně, takže je to problematická vstupní surovina pro ty kompostárny. To samé i pro bioplynové stanice, protože bioodpad jako takovej má dvě cesty, buď to na kompost, a nebo na bioplynku.
Znáte bioplynové stanice? Zase se ptám, kdo jo, ať vím, jak moc to mám vysvětlovat. Jo. Bioplynová stanice, zase prostě je to na principu velkého mixéru, nebo nějakým stylem prostě hmot je homogenizovaný, která se zahřívá, tím zahříváním produkuje plyn, který se potom jímá a skrz generační jednotku potom vytváří elektrickou energii. Takže jako super zařízení, ale taky tam nemůže jít úplně všechno. To znamená, zase ten domácí odpad tam málo kdy může skončit. Může tam jít právě spíš ty odpady ze stravovacích zařízení, z nějakých restaurací a podobně. Takže proto, tím, jak jsem vysvětlila, že málo která kompostárna to přijme, bioplynka to nechtějí, tak je důležitý ten, hledat tu cestu, jak si ten bioodpad nebo tu organickou hmotu zkompostovat sám doma. Co se týče toho elektrického kompostéru, tak ten je o něco nákladnější, stojí kolem 30 000 korun, má rozměr asi jako taková ta pračka s tím vrchním plněním, takže je užší. A dá se do ní dát denně 5,5 kg bioodpadu a je skvělý v tom, že tam je 24-hodinový cyklus. To znamená, vy tam nasypete organickou hmotu, on to za tu noc nebo za ten den zredukuje o 90% a vy ho vlastně pořád jenom plníte. Jo, takže tam je takový specifický princip, když tak lidi, kdo by chtěl, můžu potom přijít víc vysvětlit. A, takže ty cesty prostě jsou. Dá se kompostovat i právě... Tak, ještě zpátky. Aha, tak tady nemám po vermi kompostování nic víc, tak o tom začnu mluvit teď. Dá se kompostovat i pomocí žížel. Slyšeli jste o tom někdy? Znáte vermi kompostování? Skvělý. Máte doma někdo vermi kompost? Tak, vermi kompostování znamená kompostování pomocí žížel. Ty žížely jsou, je to kalifornský červ, to znamená žížela přímo vyšlechtěná na to, aby prostě žrala ten bioodpad, rychle se množila. A jako z pohledu veganství, já jsem vlastně, když jsem se domluvala tu přednášku, tak mě bylo řečeno, abych to nějakým stylem jako tady se o tom bavila. Z pohledu veganství, já si myslím, že to je něco podobného, jako když máte doma domácího mazlíčka. Protože žížely, to je zase živý organismus. A kompost obecně je prostě živý organismus a člověk se o něj musí starat. To prostě nefunguje většinou samo od sebe. Hromada, kam jenom budete vrstvit bioodpad, to prostě nebude kvalitní kompost. Vždycky to musí být nějaká péče, což zase si myslím, že je skvělý mít prostě kontakt s tou přírodou skrz ten odpad, nebo skrz ten bioodpad. A ty žížely nejsou jiný. Ty žížely právě potřebují specifické podmínky, jako nějaká teplota, jako nějaká vlhkost a pH. A jsou prostě lidi, kteří jsou schopní jim to dopřát a hezky se o ně starat a ty žížely prostě můžou fungovat stejně jako váš jako v fozovkách pes, to znamená šťastný zvíře, anebo taky prostě můžou umřít. A to je vlastně to, co by si člověk, pokud chce mít to vermi kompostování doma, tak si uvědomil, že se o ty žížely musí trošku starat. Já mám doma dva vermi kompostéry, velice dobře mi fungují, ale často jsem, nebo několikrát se mi stalo, že jsem nějakému dalšímu nadšencovi věnovala žížely a on mi potom třeba po 3-4 měsících řekl, že mu chcíply. Jo, takže je potřeba se o tom něco malečka to nastudovat, zjistit, jaký potřebují podmínky, ale taky si jich všímat a zjišťovat, jestli ty podmínky jsou fakt dodržené. To znamená, jestli třeba tam není moc vlhko, nebo jestli tam člověk nedává jednostrannou věc, která třeba hodně okysluje to prostředí, protože ty žížely jsou i citlivý na výkyvy pH. Tak. Tak teď potřebuji to posunout o jedno. Tak, u mě doma. Já si myslím, že vždycky nejlepší jsou konkrétní příklady. Tak, nosím si svoje tašky do obchodu, hlídám si složení a zemi původu. To znamená, že vyhýbám se věcem z druhého konce světa. Předchozí přednáška byla skvělá i v tom, že jsme se hodně věnovali té lokální produkci. Já třeba, když si koupím pohanku, tak prostě pohanka se dá u nás vypěstovat, ale spoustu biopohanky je z Číny a mně potom ta biopohanka vůbec nedává smysl, protože prostě jsem musela ujet tisíce kilometrů. Takže určitě dobrý hlídat si zemi původu a taky složení, kterým člověk rozumí. Pokud se člověk kupuje něco, čemu člověk nerozumí, tak už tam bude nějaký zádrhel. Tak nakupuji, co opravdu potřebuji a vybírám věci s dlouhou životností. Já bych u tohohle asi řekla, že nějakým stylem prostě zase pro holky asi možná víc, prostě kupuju si třeba oblečení, který chodím na design markety, kupuju si něco nějakým stylem originálního a prostě nemám doma 10 tedy kalhoty, mám třeba 3. Jo, protože prostě už si, i když je ta věc dražší, tak vím, že prostě si radši koupím jednu dražší věc, než prostě 5 za 200 nebo za 100.
Jo, takže určitě jako změní trošku ten přístup i k tomu vybírání si toho a říkat si, jo, chci to používat další 3, 4, 5, 6 let. Chci prostě, aby se mi to líbilo, mě to bavilo a aby to vydrželo. Tak, používám z druhé ruky. Používám prostě, že jo, jsou weby skvělý, vše za odvoz, jsou prostě věci na sdílení a zároveň prostě tam nabízí mi věci, co já už nechci. U nás, já jsem teda z Prahy z Letný, my tam máme skvělý projekt, jmenuje se Sousedské vaření. Je to jenom klasicky prostě skrz Facebook, Facebooková skupina, je to převzatý z Berlína a víceméně to spočívá v tom, že kdo má doma nějaký přebytky uvařeného jídla, ho může nabídnout svým sousedům. Je to úplně skvělý i v rámci tvorby nějaký komunity a určitě doporučuji třeba něco takového založit, pokud už to tady nemáte a pokud máte, tak se do toho zapojit. To, jak už tady zazněli v předchozí přednášce, tak určitě je super nakupovat gastrobalení nebo nakupovat větší objemy a ty si prostě potom rozsypat mezi kamarády prostě společně. Protože já úplně jako kvetu z těch 100-gramových sáčků slunečnicových semínek. Já když si dávám slunečnici každý den, tak přece, kdybych si nakupoval 100-gramový balení, tak pro něj běžím do sámošky každý den a tvořím prostě zbytečné množství plastového odpadu, o kterém vím, že se prostě nedá moc dobře recyklovat. Tak, třetím všechny složky odpadu, kompostuji, včetně vermikompostování, dělám si vlastní zubní pastu, myju si vlasy octem a jedlou sodou, ještě mě nevypadaly, jsou krásný. Používám olej místo mýdla a tělového krému, u toho bych jenom řekla, asi holky vědí, nebo i kluci, co se něčem mažou, tak olej je vždycky dobrý používat v kombinaci s vodou, to znamená namočit si ruce předtím, než se jdete mazat olejem. Jo, samotný olej, když se dáváte na pleť, tak on vytvoří jenom film, nejde tolik do hloubky. Pokud to spojíte s vodou, tak už to má ten správný efekt. Tak nepoužívám jednorázové hygienické prostředky. Upřímně teda jenom, abych se práskla, tak ještě teď řeším kapesníky, takže budu trhat nějaký trička a ušiju si svoje, abych nemusela prostě používat už ty jednorázové kapesníčky. Nepoužívám jednorázové nádobí, co to jde, nosím si svoji žičku, většinou i kelímek, když vím, že jdu na nějakou akci, kde prostě si chci něco dát, tak se na to prostě předtím doma vybavím a nějak mě to prostě neotravuje, přijde mi to naopak prostě super, že vím, že prostě do toho koše tam nemusím vůbec nic vyhodit. Skladuji suroviny ve sklenicích a opětovně využívám krabice a další obaly. Jo, třeba i když si koupím třeba 5-kilovku cizrny, tak většinou ty gastrobalení jsou jaký bytelnější, tak prostě tyhle ty věci schovávám, ty pytle, a potom jim dávám prostě další kolečko, že do nich zase něco dál zabalím. Tak, tipy. Na vše návod, co se týče vlastní výroby a všeho, tak prostě udějte si to sami. Určitě to mnohem lepší cesta. Sdílejte jídlo, věci, suroviny. Tady v Brně máte skvělý projekt. Je to Sharigator, jestli ho někdo znáte, zase zeptám se, znáte někdo Sharigator? Skvělý, je to startup mýho kolegy z Social Impact Award. A tam vlastně můžete nazdílet svoji věc, kterou třeba moc často nepoužíváte. Může tam být motorový člun nafukovací, může tam být piknikový koš, může tam být třeba grill. A nějakým stylem vlastně tu svoji věc nabízíte někomu dalšímu, ale na pronájem. To znamená, že ta věc vám nemusí jenom ležet doma ve sklepě, ale může si občas někdo třeba za 30, za 50, za 80 korun půjčit, a což už myslím, že je docela jako fajn. Takže určitě doporučuji se tam podívat, případně tam dát nějaké své věci. Tak, a vždycky je skvělý příkladem a inspirovat své okolí. Tak, zeptejte se mě na něco. Ano. Já jsem se chtěla zeptat k němu odpadu. Když teda od roku 2015 mají obce povinnost zajišťovat nějak třetí odpadu, tak jak to jim úplně nemám teda kontraktnice? Teda kontraktnice. Otázka je, proč, i když je od roku 2015 povinnost třídit bioodpad, proč na to nejsou kontejnery. Je to právě proto, že to, ten zákon je benevolentní v tom, že to vyřešil, že je možnost, že nabídli tu možnost těm občanům skrz ty sběrné dvory. To znamená, že vy teď můžete v místě svého bydliště odevzdat svůj bioodpad. A je to takhle prostě očuraný, aby zavést takovýhle systém, koupit ty popelnice, vyřešit, co pak s nima, je prostě díl než jako na... A nevím, během půl roku, prostě na to je potřeba aspoň rok na tu přípravu, vytvořit tu síť, vytvořit ten systém na to. Tak oni se takhle, aby vůbec jako to nějakým sem nakopli a vstoupili do toho, do té povinnosti, třídit ten bioodpad, tak to vyřešili takhle jednoduše. Prostě, jo, když nám ho někam přinesete, tak my si ho vezmeme. A za to, co se ještě říkala, je to, že v Česku se do biopranic dávají odpadky z kuchyně, nemají se tam dávat odpadky ze zahrady, respektive nějaký větší, nebo tak. A
na Slovensku je to naopak. Jo, otázka je, proč se do kašu na bioodpad nemůžou dávat odpady vlastně z údržby zeleně a odpady z vlastně z domácností, nebo bioodpady z domácností. Je to jenom tím, že každá země to má podle sebe, každá země si má svoje pravidla a má to taky každý kraj. To znamená, že může být nějaký pravidlo v Brně, nějaký jiný v Liberci a nějaký jiný v Praze a prostě na vesnicích to může fungovat taky úplně jinak. Je to hrozně volný, není na to nějaký obecný pravidlo, podle kterého bychom se všichni řídit. Obecný pravidlo je zajistit občanům třídit bioodpad jakoukoliv formou. A co se týče potom jakoby míchání toho z té údržby zeleně a z té domácnosti, to, jak jsem tady vlastně říkala, ten z té údržby zeleně to přijme kompostárna. Oni to naštěpkujou, hodí to na kompost, který nějakým stylem řídí, je to řízený proces, ale kdyby tam šli i ten odpad z domácnosti, tak to prostě musí víc vytřídit a nemá to pořád konzistentní jakoby kvalitu, ten vstup se prostě mění v průběhu roku a v rámci toho kompostování by se jim to jakoby hůř řídilo a začleňovalo, plus tam jsou prostě možnosti, že my třídíme špatně a oni vlastně se v tom nechtějí hrabat, nechtějí to dotřiďovat. Takže ten bioodpad z těch domácností má to řešení skrz to komunitní kompostování. Když prostě mám svůj kompost, tak si ho přece hlídám, co tam hodím. A pokud to sdílím se sousedem, tak se ty sousedi mezi sebou hlídají, aby tam nekončily věci, co tam nepatří. No, takže vlastně i myslím, že je hrozná blbost, aby bioodpad putoval prostě desítky, stovky kilometrů k nějakému dalšímu zpracování. Bioodpad bychom si my naopak měli jako hlídat a potom ho vlastně vracet do toho cyklu. Pěstovat si z toho kompostu potom naše vlastní bylinky, naše vlastní okrasné kytky nebo zeleninu. Jo? Takže tam je důležité, aby zůstal u nás. Já jsem chtěla říkat, jak to vypadá s zpracováním psích exkrementů. Zpracování psích exkrementů je otázka. Končí to na skládkách nebo ve spalovnách. Tam je problém, pokud ten psí exkrement je zabalený, nebo jako já to znám, teda neznám brněnský, nevím, jestli máte jako specifický koše na to. My třeba jakoby v Praze na to jsou občas někde nějaký oddělený, ale vlastně pokud ten psí exkrement dáte do plastového sáčku a pak to stejně skončí na té skládce, tak ten bioplyn, nebo tak ten metan, nebo ty plyny se z toho neuvolní přece skrz ten sáček. Jo, to znamená, že pokud byste to měl někde dál využívat, psí exkrementy by byly třeba fajn do těch bioplynových stanic, ale pokud budou v sáčcích plastových, tak ta bioplynka to nespracuje. Já jsem si teďka dělala takové sáčky z kompozice, nebo tak. To je jako dobrý. Jo, kompostovatelné obaly. Já to takhle shrnu, je to téma, který jsem nezmínila a teď je to taky hodně diskutovaný mezi odpadářema. Kompostovatelné obaly jsou v současné době totální nesmysl, protože k tomu chybí koncovka. Protože kompostovatelný obal, jako máme tady ty kelímky, tak my si myslíme, že to je ekologický, protože to není z ropy, ale jsou dva důvody, proč to není eko moc. Protože chybí ta koncovka v tom, že žádná kompostárna vám to nespracuje. Protože pokud byste byli v té pozici toho člověka, co má tu kompostárnu a přijímáte obaly, tak vlastně musí nějakým stylem jakoby nadsupovat ty kompostovatelné, ještě vyřešit, jestli náhodou mezi nimi není nějaký fakt plastový, abyste si nezničili ten svůj kompost. To má hrozně komplikovaný jakoby i u toho vstupu. A u toho zpracování ty kompostovatelné obaly potřebují specifické podmínky. Vlhkost, teplotu, mikroorganismy. To znamená, že ta teplota může být třeba 70 stupňů a kompostárna řízená dosáhne třeba 60. To znamená, že se tam ten kompostovatelný obal třeba ani nerozloží. A potom, když by došel k tomu vlastně člověku, co má zájem si koupit od té kompostárny ten kompost, tak on řekne, tyjo, tady jsou prostě kousky nějakého sáčku, co to je prostě za špatný kompost, ten já nechci. To znamená, že pro ty kompostáře ty kompostovatelné nádoby je prostě problematický i v tom, že tam části i potom s kompostováním můžou zůstávat a snižovat kvalitu toho výsledného produktu. A hůř potom je to uplatnitelné na trhu. Ale tak jako je nějaký plán? Plán na kompostovatelné nádoby zatím neexistuje. S těma psama. No, za mě by to bylo super, kdyby na to byly speciální koše, kdyby všichni používali papírové sáčky a potom ty speciální koše se vyvážely do těch bioplynových stanic. Jakoby pro psí exkrementy bych řekla, že není úplně jiný uplatnění. A v rámci kompostování tam je prostě vysoký nárok na hygienizaci.
Jo, můžou být pěstci nemocný, můžou mít nějaký, já nevím, červíky a podobně. A vždycky se to musí nějakým způsobem hygienizovat, aby se to mohlo dát třeba na ten kompost. Jo? Psí exkrementy určitě se nedají běžně kompostovat. Pokud třeba to nedáváte u sebe sami doma, víte, že máte zdravýho pejska, tak budiš, ale obecně v rámci jakoby města nebo nějaký obce to určitě není možný. Co s tím, když je kompostér rychle plný? Tak jsou dvě varianty, pořídit si větší kompostér. No, nebo protože obecně, když máte venkovní kompost, tak je tam roční cyklus většinou. To znamená, že ten odpad, jakoby, ten bioodpad vlastně jako postupně, jak se vypařuje ta voda, tak on postupně, čas, dobrý, postupně jakoby se snižuje, to, jakoby objem. Ale pokud ho pořád jenom plníte a je to omezený množství, tak ten, na tom ročním, v rámci toho ročního cyklu prostě to budete jenom navyšovat, tam prostě ten proces je pomalej. Pokud by to byl nějaký kompostér, který je uzavřený, kde vlastně je i třeba vyšší teplota v porovnání s venkovním prostředím, tak tam ten proces je rychlejší. A vždycky o ten kompost je potřeba se starat. To znamená, pokud ten proces je pomalej, může se hledat nějaká chyba. Může tam být třeba špatný pH, může tam být špatná vlhkost, můžou tam chybět mikroorganismy. Na nějakou podporu kompostování se používají vyloženě, jsou to nějaké roztoky s bakteriemi, ty se do toho vylejou, zamíchá se to a oni tam třeba naskoče, nastartujou ten kompostovací proces. Takže hledat nějakou příčinu. Pokud tam třeba se dává něco hodně jednodruhového, tak to může být ta příčina, protože u kompostu je důležitý poměr dusíku ku uhlíku. Takže pokud se tam dává třeba jenom víc té údržby zeleně, nebo jenom ten odpad z domácnosti, tak ten nemá vyrovnaný poměr ku uhlíku a dusíku a většinou se tyhle dvě složky musí nějakým stylem mísit. Mám situace, ona vlastně ta sousedka je za hranice, takže ona si to jako viděla, byl to nějaký uzavřený výtnický braší, který jakože tam se tam dala nějaký obrázek průběžně a stejně řešila, že prostě to má plný a nemá to využít. To stejně pak vyhazovala normálně do toho normálního odpadu. No, tak tady jenom jakoby s tím množstvím je prostě cesta pořídit si větší, protože pokud má fakt jako velkou, má velký množství toho, těch organických zbytků, tak tomu prostě přizpůsobí tu nádobu, přizpůsobí ten kompostér, ale hledat případně tu možnost nějaké urychlení, anebo to někomu darovat, třeba to bude mít někdo zájem. Jinak nevím, co víc k tomu. Tak, nějaká další otázka? Ano. Jo, jaký jsou tvoje zkušenosti třeba s likvidováním barev? Tak, zkušenosti s likvidováním barev, u mě žádný ani nebarvím, ale všechno patří do sběrného dvora. Takže tam jakoby zjistit si vždycky, většinou to bývá tak, že v místě tvýho bydliště, co máš v občance, tak, nebo trvalého pobytu, tak tam můžeš odevzdávat věci do sběrného dvora zdarma. Pokud seš v místě, já nevím, studuješ někde, tak tam se za to někdy i platí. Každá obec zase to má podle sebe. Ale vlastně můžeš zdarma odevzdávat odpad ve sběrném dvoru, kde máš trvalý bydliště. Jenom ještě, jak jste řešila ty oleje, tak mě se dají vykupovat, takže tady v Brně máme takový jednou trafumát, kde se dá vykupovat oleje, sice málo. Jo. Vlastně v rámci olejů, tak tam je ještě taková vtipná věc, že olej se dá dobře recyklovat a dost často se děje třeba s olejem řepkovým. To znamená třeba, já nevím, ze zákulisí, jestli znáte manu, tak vlastně mana dává nějakou kapsli nebo nějaký prostě malý obal s olejem a vlastně pokud ten olej už prošel nějakou recyklaci, tak někdy má v sobě nějaký jako pach toho, že byl třeba předtím smažený nebo na co byl předtím použitý, tak prostě si třeba hlídat kvalitu nebo zdroj těch olejů, který doma používáte a řepkový je skvělý olej určitě. Ale je dobrý ho nekupovat od babišovců a podobně. Spíš si hledat nějakého jako zajímavějšího dodavatele, který ten olej nerecykluje. Jakoby olej recyklovaný ve stravování je jakoby v rámci možností dobrý, ale jsou lepší varianty, lepší ho prostě spotřebovat a nemuset recyklovat. Protože to mají třeba různý prostě firmy, které prostě pracují, vyrábějí potraviny, tak mají zbytkový olej, ten se prostě přefiltruje, vyčistí a zase se vrátí do oběhu. Ale vrátí se třeba nám.
tak to, tak jsem prostě hledat dobrý zdroje oleje. Ještě nějaký dotaz? Všechno jsem zodpověděla, všechno jsem řekla. Tak jestli jo, tak já moc děkuju za pozornost. Určitě používejte 6 erek, nebo určitě se najdete i další. Kdybyste mě chtěli kontaktovat, tak info@envirostyle.cz a budu moc ráda, když nám dáte like na Facebooku, budete naši pátý třeba, nebo čtvrtý, nebo tak něco. Protože jsme fakt v režimu startup, tak jakákoliv fanoušovská podpora, tak bude hrozně moc znát a budem za ní vděčný. Tak jo, děkuji moc všem.